pičo, cítím pochutinu. Jestli se ti video bude líbit, nezapomeň dát odběr. Ta 8-kilová čínka za tebou, se už nedivím, že tak vypadáš. Kámo, já tu čínku, já tady tam schválně v záběru, protože já vždycky pozoruju chat, kolik prostě vlašáků to triggerne. A prostě a úplně poznáš vlašáka v chatu, úplně spot on. Mrkneš na jeho chat logy a jediný, co je v chat logách, je... Nazdar Vojto, čínky, vidím čínky. Kolik je to kilo, ho? Kolik je to kilo? Čínky se nehnuly už asi tak 3 streamy. Prostě spotneš vlašáka úplně s precizností, jenom před ní dáte, jako kdybych si tady položil iPhone. To je stejný bait. A nebo kdybych si tady položil steak, tak tady budou vegani. Jo. To je úplně krásně, jenom to tady takhle načínčáš, připravíš to a úplně jak past na krysy. Hnedka. Jaký bereš protein, ty mrdko, mole? Bereš gainer? Bereš gainer? Gainery bereš? A jídelníček? Sadím si, že nemáš jídelníček, protože jsem tě neviděl, ty vole, neviděl jsem tě jíst ani jeden, vole, protein během streamu 8-hodinovýho. Sereš na to, kámo, to nebou gejny, vole. Sračko? Já se nedivím, že zdvíháš, ty vole, teď ani nejíš u toho streamu. Prostě... Co to je, vole? Co tam dělá ten Resident Evil, ty snad hraju Resident Evil na PlayStation 4, čere, tady máte důkaz, že Resident Evil jsem hrál na PlayStation 4, proto byl můj aim takovej, jaký byl. Chat, můžeme sledovat tenhle stream bez povinného dýška? Vojtěch. Ano, ale ve skutečnosti ne. Jirka Král držící vejce, Farma 2012 kolorizováno. Velice vtipné, čili jsem pobaven, ano, jsem pobaven. Kámo, proč má Jirka Král větší knírek, já? Taký dok? Ty vole. Taky BDS, to, kdyby dneska, čere dneska, kdyby si udělal takovýhle knír a dal si fotku s takým knírem na Instagramu, tak to bude na tom Instagramu v komentářích okamžitě. Jirko, teď nemůžu mrknout na tvoji původní tak Minecraft sérii, protože budu mít před očima furt ten knír. Jedeme nejdřív za Václavem, pro, abych si vyzvednul tady tu krabičku, aby jsme šli, ty vole, aby jsme šli na... Burgera ještě s Vencou, protože jsem ho neviděl od té doby, co jsme skládali komp. Ne, vlastně hovno, viděl jsem ho ještě potom. A to je jedno. Irrelevantní. Ne, a teď. Chtěli jsme na koncert 21 Pilots, já to jako neposlouchám, ale Tereza na to chtěla, jak říkám, ok, dobře, hele, jo, prostě. Proč ne? Proč ne? Doma. Vytisknu oba dva lístky pro mě, pro Terezu a jedem. Václav, prostě jdeme na burger, zpoždění, že jo, všechno tohle z toho, Václav ještě potom jdeme do Zetka na kafe a říkám, Václave, my nemáme čas, kámo, je tam natřískaná O2 Arena, tam regulérně prostě holky, náctiletý, tam oni tam močili prostě před O2 Arenou, aby byli první, aby byli prostě hnedka u záterasu, já říkám, to je prostě, kámo, to je, chápeš to, my jdeme do O2 Areny, na kapelu, která jako prostě, tam nebude nikdo v té O2 Areně, komu by bylo nad 25, jo. Tam budou chcát prostě před vchodem, já ti to říkám, že tam jsou už od rána ve stanech, ty vole. Prostě... Václav, ne, chill, vole, prostě to stíháte, ježišmarad, teď to tam stehne, ty vole, jdeme ještě do kafí, jdeme na kafíčko. Že jsme na kafíčko do Zetka a Jirka Král odešel před 5 minutama, takže jsme mysnuli Jirku Krále, kurva, smolík, co se dá dělat, co se dá dělat, stane se. Nicméně, potom. Jedeme do O2 Areny, že jo, to je stresíček, že to nestihneme, že jedeme pozdě, ty vole. Ale já říkám, stíháme to, zlato, všechno je v pořádku. Všechno stíháme. Přejedeme do parkoviště. Cápek na parkovišti, tady máte VIP spot hnedka u výjezdu a já říkám, kurva, proč to neřekne? Máme to tam, úplně, vidíš, zlato, já jsem zase sehnal vlastně dobrý místa, ty vole, a je to tam, jdeme, a jo. Jdeme, že jo. Tereza na půl cesty k O2 Areně z parkoviště. Máš lístky, Vojtěchu? A já říkám. Ne. Jdeme zpátky na parkoviště. Odevřu, vole, přihrádku. Nechal jsem tam lístky. Pohoda, ježišmarja, tak jsme se jenom vrátili zpátky. Vzal jsem ty lístky. Vezmu je oba dva. Neboj za to, mám je tady. Zjistím, že na jednom čísle, na jednom lístku je číslo 9755 a na druhém je 9755. Prostě jsem si vytisknul ten samej lístek, protože tiskárna to prostě pojebala a já to neskontroloval. Já to vždycky kontroluju doma, kámo, úplně pokaždý.
kontroluju i čísla těch lístků, jestli prostě nejsem čurák a jak to je takhle v jednom souboru, tam jsou všechny ty lístky, jestli se mi prostě vytisknou správně čísla. Ne, tiskárna tam měla dva příkazy a ona vytisknula ten první lístek dvakrát. A já jsem ji pak vypnul. Takže poprvé v životě, co jsem neskontroloval čísla na obou lístcích, tak samozřejmě, že jsem měl oba dva stejný. Tak říkám, kámo, to není možné, to je v prdeli, ty vole, to je v prdeli, kámo, to je v píči. Tak samozřejmě, ty vole, říkám hnedka Tereze, víš, hele, zlato, okej, hele, pojeme tam, zkusíme to vyřešit na informacích nebo něco, ty vole, jestli si to nemůžu vytisknout u nich v Foutu aréně, nebo já nevím, kámo, co jim nakecám, ty kokot, jo. A kdyby náhodou, tak prostě já si nechám ten, jestli ty půjdeš dovnitř, užiješ si koncert a já se vezmu Ubera a pojedu k Václavovi, ty vole, a budeme hrát Apex nebo něco. A Tereza říká, já tam nejdu prostě bez tebe. Já říkám, no dobře, tak ty vole, tak to nějak vymyslíme. Tak úplně přemýšlím, 800 IQ, říkám, ty vole, koupíme lístek od překupníka, ne? Před Outu arénou. Tak tam prostě ty frajeři před Outu arénou, 100% Čechové. Pan, vy chtít lístek? A já říkám, berete to i v rublech, prostě, dá! Jo, okamžitě, že jo, to, tak říkám, ty vole, ale ty vole, má nějaký padělaný. Nejhorší je, že ty to od něj koupíš, prostě za dvojnásobek, samozřejmě, jo. Pak s tím vlezeš dovnitř, jo, a až vevnitř zjistíš, že ten lístek je padělaný. Takže pak jdeš s tím lístkem zpátky, a co on? On udělá, já neprodala, pane. Takže kámo, ty tě vojebou, tam prostě tam, jako, to je úplně totálně easy, protože hlavně se nesmí ani přeprodávat, čili můžeš jít pak na reklamace a tam ti taky řeknou, že můžeš jít do píči, protože jsi to nekoupil, vole, přes ticket portál, že jo. Si nemáš to kupovat od nich a stejně tam každý kurva koncert jsou, tak říkám, to ne, tohle to neudělám, jako hele, ne, musíme to vymyslet jinak prostě, nemůžeme to koupit od tadyhle z těch debílků. Naštěstí, kámo, jsme šli na ty informace a ženská, prostě já úplně. Paní, já mám jenom tadyhle ten lístek a mám ho dvakrát, můžu si ho vás vytisknout. A ona, máte mobil? A já, no. A máte na něm data? A já, no. A ona, tak proč si prostě ten lístek nestáhnete z mailu do mobilu? A já. Aha. Kámo, si jdu si do mailu, vřu si ty vole ten lístek v e-mailu, bum, hodím to tam, ty kokot. Hodím to tam. A prostě jdu dovnitř. A hotovo, a vyřešená celá situace. Si jsme šli a užili jsme si koncert a konec. Ale ty vole, já mám takový stresy, ty pičo, teď já prostě u toho skurveného auta koukám. Dvakrát stejný číslo, my jsme v prdeli tohleto. A potom mi prostě řekne normálně ženská walkinka. Proč to prostě nemáte v mobilu? Máte mobilní telefon a já, ty vole, no jo, on je rok 2019. Měli tam kouzelnické představení, kdy ten frontman, on prostě udělal 2/3 songu na hlavním stage a potom spadnul do díry pod stage a během 10 sekund se objevil až ve 3. patře O2 arény a dospíval zbylou 1/3 songu. A teď prostě ty 15-letý holky okolo nás. Adélko, viděla jsi to, jak to udělal? A já říkám, ty vole, to je regulární magie. On nosí normálně kuklu? To co, on byl celou dobu na stage, určitě on v té kukle a pak se teleportoval. No je to úplně magický, proč asi nosí tu kuklu? Adélko, no já tomu taky nevěřím. Já nevěřím, vůbec netuším. Prostě. A jo, bylo to dobrý, vypadalo to dobře. Jako prostě viděl si to a říkal si, ty vole, jak to kurva udělal. Měli to dobře udělaný. Bylo to celý naskriptovaný. Mně se nám nelíbilo, že vlastně jedinej, kdo tam hraje na stage u těch 21 Pilots, je bubeník. Tam nikdo jiný není, tam je prostě bubeník. Jo, a pak je ten zpěvák, který samozřejmě zpívá. Jo. Ale všechno ostatní je prostě hraný z pásek. Všechno ostatní je playback. Což nemám moc rád, protože když jdeš na živou hudbu, tak jako čekáš živou hudbu, že jo. Ale jako mají to takhle, mají to naskriptovaný dobře, pěkná show, jako ne, že ne, takže hej. Bude unboxing, čere, já tohle z toho nechám zabalený tak 10 let, pak to je prodám. Ale tohle ani není ta cool věc. To pod tím je cool věc. Víte, co je to pod tím? To je, dámy a pánové, sběratelka Zaklínače trojky, zabalená od května 2015. Už teď má minimálně dvojnásobnou hodnotu
za kolik jsme ji kupovali. Tohle je Zaklínač 3 v mint kondici zabalený. 4 roky už skoro nerozbalený. Přesně tak. Takže ten nechám zabalený ještě 40 let, pak ho dám svýmu synovi nebo dceři a ta si za to koupí barák, nebo on. Easy. Dám ti za to liter, Cartmane, nevím, no. Když Radován řekne lehce ofenzivní joke na streamu. Chat, Melichar, Vojtěch, Twitch. Wow, ben. Já nevím, čere, jako hele, já nevím, jste na Twitch TV Lomeno Agrelus kanál, který v životě nedostal ban. Hm? Zamyslete se nad tím. Kámo, jo, no, ty holky, ty vole za mnou na těch Insta stories. Oni museli něco tušit, kámo, oni to na mě ušili. Oni to na mě ušili. Já jsem na to koukal, já jsem si toho nevšiml, ale pak když jsem koukal na ty Insta story, tak jsem si všimnul, že oni tam za mnou celou dobu dělají ksichty, kámo, oni to tušili. To byli stream snipeři, 100% to byli ugandští stream snipeři. No, já jsem si celkem jistý, že to byli stream snipeři. Kurva, to je dobře využitej formátek, šuly.